Ahoj paření, zdraví vás Ruda z Pařenského ráje. Máme pro vás novou češtinu, jo? Co týden dal, to češtinu nám vzal. Teda, co týden nám vzal, to češtinu nám dal. Protože každý týden vychází nová čeština od Pařenského ráje, zatím se to nezměnilo, už jich máme přes 25. Tohle možná 26. nebo 7. Už jsem se ztratil v tom počítání. Každopádně jste si o překlad téhle hry psali. Jo, evidovali jsme to, že byste chtěli přeložit Biomutant, tak jsme přeložili a dokonce jsme něco na tom i poeditovali, tak to vypadá docela solidně. Vidíte sami za chvilku. Teď vám ukážu, jaké jsou příkazy pro stažení této češtiny. Jo, nebo příkaz jeden, to je vykřičník BMCZ. Jo, to napíšete do živého chatu na YouTube nebo na Twitchi, jo. Dneska večer ve 20 hodin to budu pro vás streamovat v češtině a budete si tam moci to poprvé stáhnout. Na každém živém streamu potom si to budete moci stáhnout, stejně jako ostatní češtiny. Příkaz ke stažení, jo, této hry je jasný a k těm ostatním češtinám, co máme, je to na webu Pařenského ráje www.pařenskyraj.cz, klikem na Marušku, tam dole je tabulka, dokonce si můžete i ty starší verze češtiny rovnou z toho webu stáhnout. To jenom připomínám, že někteří furt neví, jak naše češtiny stáhnout, jsou zdarma, jo. Tady tohle si taky stáhnete, v pohodě večer, ve 20 hodin přijďte na stream, jo. Ta hra se dá sehnat, já vám pak dám odkaz i za pár korun, jo. Za nějakých 150 korun je možný si ji koupit, tenhle ten, jo, Steam klíč, takže myslím si, že finančně je to dobře dostupný, jo. A vypadá jako, když jsem to hrál, testoval, tak mě to bavilo, je to pěkný, jo. A co se týče verze ty češtiny, tak je to teda 0.3, to je, jak jsem říkal, něco jsme poeditovali, jinak v našem editačním systému Maruška SM budete moci dělat opravy další, takže samozřejmě všechno se neopravilo, je to základní překlad vznikl přes umělou inteligenci, jo, a pak se do toho pustil pár našich editorů a pak je to taky na vás, jo. Pokud to chcete mít ještě lepší, tak se můžete připojit do našeho SM a opravit to tam. Tak a teď se pojďme teda podívat, jak ta hra vypadá s tou naší češtinou, jo. Jdeme na to. Takže podíváme se do nastavení. Překlad vznikal na angličtinu, jo. Dialogy zaplý, kompas povolený, všechno, co se týče kamery, to mám takhle, ovládání, já to budu hrát přes gamepad, vibrace mám zaplý, zvuk, tady je důležitý u obecně mít zaplý titulky, tady se dá ještě nastavit vypravěč a tak. Co se týče vizuálu, tak to jsem dal na nejvíc, co jde. No, takže 4K, vertikální, to mám zaplý. Limit, to je já při víc ani nestreamuju, takže 60. A všechno na max. No, úplně až dolů. Včetně detailů srsti a vzdálenosti. By to mělo hezky vypadat. No. Tady si to můžete pak přemapovat, abyste chtěli nějaký funkce jinam. No. Velikost titulku, tady si to můžeme zvětšit, uvidíme, jak velký to bude. Jo, to je akorát. Drobný to, abyste neviděli vůbec. Tak dáme velký. Barva titulku, ale mohla by být pařanská, ale líp se kouká se na bílou, co? Ta pařanská taky není špatná. Žlutá. Co? Necháme žlutou. Pozadí titulku pro lepší čitelnost. To dáme asi pryč. Tak by to tam mohlo být. Jo, asi to tam nechám. Zkusíme to takhle, jo? Tak,
Já to zkontroluji, nastavený to zůstalo, že jo? Jo, máme. Uložilo se to. Takže, nová hra. A teď na jakou obtížnost to pak budu hrát, no teď to je jedno asi. Teď si dám třeba extrémní. A určitě to pak na takovou obtížnost hrát nebudu. Třeba vás nechám v anketě hlasovat na streamu, jo, jakou obtížnost chcete. Já si to vyzkouším. Včera jsem byl rozjetej s tou soulovkou. Tak si dostat na prdel znovu asi. Encode your DNA. Tak, máme si vybrat rasu, plemeno. To bysme taky asi potom pořešili, jo. Každá má nějaký pro a proti, jo. Někdo má mín vitality, ale zase má víc třeba síly, nebo tak. Tenhle je chytrý, intelektuální zase. Já bych spíš tu vitalitu, ale pak zase je snížený intelekt. Ten není tak chytrý. Zase, když máme tu češtinu, tak on možná jako chytrý bude mít lepší třeba odpovědi. Bo otázky, co já vím. Ten Rex, ten má takový docela. Ten Rex mi přijde docela, tu sílu má slabší, jo. Mezi náma, někteří jsou na tom ještě hůř. To Rexe asi. Tak. Definovat máme počáteční atributy své postavy. Define your genetic structure. Můžeme udělat tlustýho, hubenýho, vysokýho, malýho. Tak malýho a tlustýho ne. Počkej, jak to tam. To mění i výšku hlavy a tak. No, tady to má hlavně vliv na ten charakter, že jo? Intelekt, charisma, vitalita, síla. Tak to je zase nabušený, že jo? Agilita tak má zase jinou trošku postavu. Že intelekt tak bude takový menší. Vitalita. Vitalita, jo. Když je někdo také široký, tak má velkou vitalitu. No, to bych si ani nemyslel teda. No, když to necháme na středu, tak to bude zlatý střed všechno. Tak já to snad nechám na střed, ne? Tak má od čeho něco. To je asi jedno. Se stejně do toho středu asi úplně netrfím. Dobrý. Odolnost. Vůči čeho? Radioaktivita, teplu, biohrozba, nějaká, co nějaký chemikálie, chlad. To zase na střed, když to dáme, tak by měl mít tak zhruba na vše, ale jenom trošku, že jo. 6%, někde 7, no. Když dáme na, tak dáme víc na to teplo. Takhle třeba. Tak ještě srst mu máme vybrat, jo. No jo. Není tam úplně nějaká žlutá, aby byl úplně pařan. Tady má třeba žlutý uši, že jo. Toho se mi docela líbí, takhle ho nechám asi. Zvolit primární barvu, tak asi primární bude nějaká ta žlutá. Sekundární barva. Bude celý žlutý, jak Číňan to. Asi jo, ale to, aby nebyl moc na zeleno, ale tady potom to už je až moc. Takhle. Pařánek to bude. Tak, teď ještě třídu. Komando, to je jako ten s Arnim. To byla. To je nějaký tenhle. Malé nesnáze ve velké Číně, nebo jak to bylo, že jo? Nebo velké nesnáze v malé Číně, ten film, ještě ten klobouk, ten tam taky asi dostane potom. Saboteur. Jo, tohle má dva takový, saboteur, jo, strážce. Commando.
Já bych dal snad komanu. To vás taky asi nechám, to probereme. To je pistolník, to jsme měli, to jsme jako hráli tady teď nedávno zase za pistolníka, ten Gunslayer, nebo jmenuje ta postava. Jo, v té novince, tak to, abych to neměl furt stejný, ale hrál. Vy podobný hrát zase něco stejného. To komando zkusím, ne? Commando chosen. Děláme z něho to, no, to je Ramba. Bude to žlutý Rambo. Potvrdit. Sounds good. Tak pohyb ovladače je jasný. Teď to bude jako tutoriál takový. Šlape to pěkně. Jsme na křižovatce naší životní cesty. Musíme se rozhodnout. No. But for you, it's not only a crossroad, je to volba. Jsem tmavě červený jako síla a moc, nebo moudrý, svobodný, věrný. To jsou zase duševní výhody. Síla a moc. Dáme, to je Rambo, síla a moc. To. Allow me to introduce myself. I'm the dark side of you. You're in a voice, to be precise. An echo of the balance and consequence of your actions as you move forward. Jsem si jistá, jestli je temnota pro mě, nebo jistý. Jestli to záleží, jaký to je charakter, že jo? Já nevím, jestli se tam dá vůbec na té mušeš. Ale tady bych to spíš dal do mužského rodu, no, až to budem editovat. Jsem jedno s temnotou. Nejlepší editace je, když se dělám neutrálním, se to napíše. Jo, tak, aby to sedělo na muže i na ženu. Pak se to nemusí nějak řešit, jo. To, jak bychom to napsali do neutrálního? Já nemám jistotu, jo, jestli je temnota pro mě. Jo, nebo spíš jsem v nejistotě, zda je temnota pro mě třeba. Jo, kdyby to bylo napsané tímhle stylem, tak to může být jak pro muže, pro ženu a význam to má úplně stejný. Jo. Jsem v nejistotě, jestli je temnota pro mě třeba. Jo. To je jenom takový příklad. Jo. Takhle to některé překladatelské týmy dělají. Protože nedělají dvě verze pro mužský a ženský rod, hlavní postavy. A to musí celý přepsat tak, aby to sedělo na obě. A někdy to není úplně tak doslovný, jako to má být, ale význam to má stejný a sedí to tam, není to takový bící do očí. A to je jedno, to jsem teď odbočil, to nás. Tak já nevím, to pak rozhodnete vy při streamu, jestli mám hrát za temnotu nebo ne. Asi nebude temnota, budeme hodný. No, máme tady totiž dvoje sudičky, asi takový nějaký anděli. Jeden je ďábelský a jeden je takový hodný, božský. Tak přijmeme světlo, ne? Asi. Can't contradict yourself like that. You made the right choice to begin with. Why would you change your mind? Because you can't deny what's deep within your heart. No, co se týče titulku, ty žlutý na pozadí toho mého žlutého, to taky není úplně ideální. Možná by to chtělo tam nastavit přece jenom to pozadí, ten proužek tmavší, jo. Aby se to líp četlo. To asi uděláme, asi to tam dáme. Nečte se to úplně nejvíc. A kdyby to bylo bílý, tak by to bylo asi něco lepší a stejně. Já si to tady, tak koukám, že režim je fotografie, kdybyste chtěli fotit. Asi si to tady to pozadí nastavím. Aura poněkud temné. Zůstalo mi to tam nastavené, že jo, uvidíme. Right is always right. Vybral jsem si tuhle cestu. To byla ta světla, že jo?
Já to šlape to perfektně, já se musím podívat, jenom ta ze zvědavosti. Kolik mi to bere spotřebu? Kolik je teplota procesoru? Spotřeba grafiky je jenom 65 W, to je úplně nic. Co se týče procesor, teplota 66 stupňů, to je krásný. Ani to nebere moc ty paměti, a to mám úplně na nejvíc, co jde. Ty texturový paměti, nebo tak jako memo, video paměť, tak. Se bere málo, myslím, teď se to bere jenom nějaký, ani na 4 GB. Ramky to taky moc nebere, to není náročná hra. Snímky mám zamklý na 60, procesor si bere 35 W zhruba, grafika 60, no to pěkně. Že je to lepší, já si myslím. Teď už je to lepší, dobře čte. Vypadá to pěkně, máme to pařanský. Já to pojedu normálně jako let's play tohle. To není špatná hra. No, takže hezky s českýma titulkama si to budeme dávat postupně. A dějte ty editace na tom, ať můžu vydávat nový verze češtin do toho. Tak, a tady potom máme ten boj konečně. Ale jsem po něm můžu střílet, že jo, všechno. No, vypadá to dobře, ale tohle si dáme až večer na streamu, no, si to užijeme. Takže... bych to teď stopnul. No. Viděli jste, že překlad vypadá dobře. No. Věřím, že vás potěší ta čeština, mnohý z vás. Psali jste si o to. A splnili jsme to. Ještě jednou připomínám vykřičník BMCZ, příkaz do chatu. Jo. Živého streamu, pozor, ne pod video, který je v záznamu, no, jako mnozí z vás píšou, neví. Živej chat je chat, který probíhá živě, no, online. Tak tam se vždycky sejdeme, tak tam to testujeme a tam se můžete stahovat ty naše češtiny. Samozřejmě časem, když budou editace a tak, zatím to taky skoro vždycky, tak se to potom objeví ta stará verze na webu a budete si to moci stáhnout i tam, nemusíte na ten chat. A ta nová vždycky bude tady. No, takže editovat, nezapomenout, jo. Tak jo, tak já jsem velice spokojený. Děkuju našemu týmu za další krásný překlad. A naší Marušce samozřejmě za ten hrubej. A večer na viděnou. A určitě to nebude jeden stream, protože bych ještě hrál něco pěkného, ještě dalšího, potom večer. No, včera jsme měli jenom jeden stream, tak dneska vám to musím nějakým způsobem vynahradit. Takže streamy budou dva. Ale o 20 hodin dáme ten Biomutant. Mějte se krásně a na viděnou a přeju hezký zbytek víkendu. Zdař a pás!